chodníčky, příjezdové cesty, parkovací stání nebo jenom plac před garáží je úplně nejlepší řešit pomocí dlažby. Ovšem, co je tím základním limitním faktorem pro to, abych si vybral tu správnou dlažbu? Základním faktorem pro výběr zámkové dlažby je účel, pro který budu danou komunikaci používat. Znamená to tedy, že já nepoužiju jeden druh dlažby na chodníček a ten samý druh na parkovací stání? Určitě ne, je to naprosto zbytečné. Je možné zvolit mnohem tenčí dlažbu pro nižší zatížení, mnohem tlustší dlažbu pro vyšší zatížení. Vy tady máte čtyři různé tloušky. Můžete nám na nich jenom ukázat, kde například zvolíme tloušku dlažby pro pochozí, chodníčky, pro cestičky, pro terasy a jakou bychom zvolili třeba pod osobní automobil? Pro pochůzí plochy budeme používat dlažby tloušky 6 cm, pro dlažby namahané pojezdem budeme používat 8 cm. Ostatní dlažby jsou pro průmyslové nebo vysokozátěžové akce. Jak takovouhle dlažbu ale pokládáme? Stačí jenom odstranit tu zatravněnou plochu a položit to do té hlíny? Určitě nestačí. Určitě musíme vybudovat kvalitní podkladní vrstvy, musíme sejmout ormnici do předepsané tloušťky, zhutnit pláň, nemůžeme to klást na rozrytou zeminu. Na zhutněnou pláň musíme vybudovat konstrukční vrstvy, předepsané tloušťky, kladecí vrstvu a teprve potom můžeme pokládat zámkovou dlažbu. Je to podloží pod zámkovou dlažbu opravdu tak důležité, a nebo to můžu, jak se říká, trochu ošulit? Určitě bych nedoporučoval ošulit. O funkčnosti a životnosti toho hotového krytu rozhoduje zcela jednoznačně kvalita podloží. Teď mě tak napadá, co bych chtěl ušetřit, a parkovací stání jsem si klasicky vybetonoval betonovou deskou a na to jsem položil ten nejnižší možný rozměr té dlaždice. To by přece stačilo. Betonová deska vám vytvoří zcela nepropustnou vrstvu. Po ní bude odtékat voda. A zámkovou dlažbu stejně musíte položit do nějaké roznášecí, vyrovnávací, kladecí vrstvy, tlusté 3 až 4 cm. Budou se vytvářet rony, bude odtékat materiál, dlažba se bude propadat. Je to absolutně nevhodný způsob. Možný pochopitelně je, ale není funkční. Co by mělo být dalším faktorem, na kterém bych se měl zamyslet při výběru dlažby? No, pokud se budeme bavit o rodinných domcích a zahradách, rozhodně estetické faktory. Dnes existuje nepřeberné množství různých tvarů dlažeb, různých barevných variant dlažeb, různých povrchových úprav. Doby, kdy se zásadně používaly přesné geometrické tvary, jsou dávno pryč. Dneska se volí relativně pestré, tvarově zajímavé, architektonicky vyvážené skladby. Prozraďte mi ale, jakým způsobem bych měl vyřešit podloží na úplně nové terase, když vy jste tvrdil, že není vhodné klást dlaždice přímo na tu betonovou vrstvu. Klást dlaždice přímo na betonovou vrstvu rozhodně vhodné není. Běžně dostupné jsou plastové terčíky, které jsou určené pro použití pod velkoformátovou dlažbou. Plastový terčík se posadí přímo na betonovou desku, podpírá velkoformátovou dlaždici v rozích a tímto způsobem je možno tento problém řešit.